Mafie 4 je oficiálně potvrzená. Dokonce už na ní vývojáři začali pracovat. Jen si na ní budeme muset pár let počkat. Navíc si pro vás vývojáři při příležitosti 20. výročí Mafie připravili ještě jeden dárek. Od 1.9. do 5.9. si můžete na Steamu sosnout první díl Mafie zdarma. Co vy na to?